Jako by se v United Cutlery doslechli o obrovském úspěchu vyřezávacího zavíráku od firmy Schrade, kterýho jsme prodali neskutečných počet kusů. A vytvořili svoji verzi, pojali to velmi pěkně a tradičně, mosazný bolstry, dřevo, nástroje jsou černěný, pravděpodobně budou z uhlíkovky. Blíže nespecifikovaná uhlíková ocel. Jsou tady různý nástroje, dlátka, vyřezávátka. Já bych se nerad říznul, proto neotvírám víc kusů najednou. Tady je takovej velký, tady bych se mohl říznout. Jdu si to utáhnout, to je takový dlátko. Šikovný, je to v rámci série Bushmaster. Na takový to drobný vyřezávání je to super. Pokud sebou nechcete vtáhat nějaký kufřík nebo tašku nebo tu roličku, do kterého se dává nářadí, pojedete někde na dovolenou pod stan a večer si budete chtít trošku pořezat, tak pěkná věc.